Dobré ráno. Happy New Year. Tak ztrácím hlas, nebo co? Tak je 1. ledna 2026. Máme -14 dneska, takže asi to jde trošku nahoru. No a na mé procházce do práce kolem jezera jsem si všimla zajímavého výtvoru. Mně to přijde zvláštní, jako proč by někdo chtěl něco takového kreslit na zamrznuté jezero, ale tak posuďte sami.